20, do tří pravé mínus a levá a pravá plus 50. A 4 pravá plus ostrá 70, do 1 levé ostrá 70. A 6 levá 30, a 3 pravá mínus, do levé mínus ostrá a pravá plus 50. Pravá plus 50 a pravá 20, do 1 levé plus dlouhá. Na levé zazeď úzká, pozor. 70 a pravá a 3 pravá ostrá, do levé utáhne na 2, 50, do 3 pravé mínus a 3 levá 20, do dlouhé 1 pravé utáhne. A pravá 30 a 2 levá utáhne. A 3 pravá mínus 50. Do 3 levé mínus utáhne. A 2 pravá. A 3 pravá a levá volná. A 3 levá 20. Do 3 levé mínus utáhne. A 3 pravá mínus 70. Do 2 pravé úzká. A 2 pravá úzká a 3 levá mínus utáhne a pravá a 3 levá utáhne a pravá a 4 levá volná a 3 pravá a levá volná mínus do 2 pravé a 3 levá mínus a 3 pravá mínus a 3 pravá utáhne a levá dlouhá. Pravá utáhne, neřeš. A pravá 30, do 1 levé ostrá. 70. A 4 levá. A pravá plus háže. 50. A 6 levá, 70. A 3 pravá utáhne, pozor, do 2 levé mínus ostrá. A 3 pravá utáhne. A levá plus volná, do 3 levé mínus, do 2 levé dlouhá utáhne, a 3 pravá, 100, a 4 levá, do 3 pravé ostrá, a 6 levá, a pravá 50, a 4 pravá, a levá mínus 20, do 3 levé ostrá. A 3 pravé mínus 100 a 3 pravá plus 70 a 3 levá ostrá a pravá 30 do 2 pravé 56 do 3 levé ostrá 50 do 3 levé mínus volná a 3 levá mínus volná do 2 pravé. Dva levá ostrá a dva pravá úzká ostrá a dlouhá dva levá utáhne a dlouhá tři pravá do tři pravé mínus a levá volná a tři pravá ostrá a levá dlouhá 770 tři levé mínus neřeš 50 a 4 levá ostrá 76 a 3 levá plus a pravá 50 do 3 pravé ostrá 30 a 1 levá plus utáhne mínus a dlouhá 3 pravá plus středem utáhne a levá 50 a 3 pravá utáhne 30 do 3 levé mínus a pravá plus pravá ostrá utáhne do 2 levé ostrá. Pravá plus a 3 pravá a levá plus 50 a levá do 3 pravé mínus ostrá. Levá plus 50 a 3 levá 30 do 3 pravé mínus ostrá. A pravá a 6 levá do pravé mínus háže a 5 levá do pravé mínus a 4 levá plus 100
doprava, 20, to je na pravé ostra. A přilevá plus. A 5 pravá plus, levá dlouhá utáhne do 2 pravé plus. A 70 do 2 levé plus. A 3 pravá a levá. A 3 pravá plus, 70, to je 1 levé úzká. A 6 levá. A 3 levá a pravá plus dlouhá utáhne na 3. Pravá ostrá do 3 levé minus. A 3 pravá ostrá. 50. Do 1 pravé ostrá. 50 a 4 pravá plus 70, 3 levá 30 do 2 pravé, 3 pravá ostrá 50 a 3 pravá plus ostrá 100 do 1 levé plus a 6 pravá vtáhne a levá plus 50 a 20 do 2 pravé a 2 a dlouhá 1 levá utáhne ven a levá do 4 pravé minus a levá minus dlouhá pravá plus 50 do 2 pravé a dlouhá 3 levá utáhne a pravá plus 50 do 1 pravé plus dlouhá utáhne 50 a 3 levá plus a levá do 4 pravé 155 do 4 pravé 50 a 4 levá 3 pravá ostrá a levá plus a 6 levá 70 a 4 pravá a levá plus 105 levé minus ven, 70, 3 levá, 3 pravá utáhne, do pravé minus dlouhá utáhne a 3 levá ostrá, nejví, 20, do 2 pravé, 2 levá, a 5 levá, a levá 20, 3 pravé minus utáhne, a 3 levá, a pravá, 70 a 3 levá 30 a 3 pravé minus a dlouhá 1 pravá utáhne 50 a 3 pravá ostrá a dlouhá 1 levá utáhne minus a 3 levá ostrá a pravá volná do 2 pravé 50 a 3 pravá plus utáhne 20 do 1 levé plus a 6 pravá 50 do 3 pravé plus laj 50 a 4 pravá 70 do 3 pravé a 3 levá plus ostrá 200 a 4 levá ostrá a 4 pravá plus a 3 levá 30 do 1 pravé plus levá 70